Vítejte na Flexibooks, platformě, která vám představuje docela jiné e-knihy. V tomto videu si ukážeme, jaké funkce můžete využít v rámci interaktivní učebnice a v interaktivním pracovním sešitě. Po přihlášení do čtečky najdete v knihovně všechny zakoupené knihy. Kliknutím na příslušný titul se každá kniha otevírá v samostatné záložce. Panel záložek je umístěn při levém okraji čtečky a slouží k pohodlnému přepínání mezi otevřenými knihami. Záložky je možné mezi sebou libovolně přesouvat. Knihu lze zavřít kliknutím na křížek příslušné záložce nebo kliknutím pravým tlačítkem myši na záložku. Při otevření knihy se zobrazí panel nástrojů, který obsahuje ovládací tlačítka. Tlačítko Knihovna umožňuje návrat do knihovny. Pod ikonou bloku s tuškou najdete obsah knihy, poznámky a záložky, které si do knihy vložíte. Knihu si ve čtečce Flexibooks můžete zobrazit podle vlastních představ. Lze ji zvětšit nebo zmenšit, zobrazit celou jednu stranu, celou dvou stranu, nebo zvolit rolování, přizpůsobit ji ploše, výšce nebo šířce, provést rotaci o 90 stupňů vlevo nebo rotaci o 90 stupňů vpravo. Kliknutím na symbol tušky aktivujete možnost výběru textu v knize. Po vybrání textu se vám zobrazí lišta s nabídkou barevného označení či zvýraznění, potržení, přeškrtnutí, vlnovka. Při následném kliknutí pravým tlačítkem myši v označeném textu se vám zobrazí možnost přidání textové poznámky, upravení průhlednosti barvy nebo můžete poznámku smazat. Po zapsání poznámky už jen stačí kliknout na tlačítko Uložit a zavřít. Všechny své poznámky naleznete ve složce Obsah v panelu nástrojů Poznámky. Zde lze vytvořenou poznámku smazat křížkem. Při neaktivní funkci tušky můžete prostřednictvím dvojkliku pracovat s textem formou zvětšování odstavců textu či obrázku. Otevře se vám nové okno, které můžete přesouvat v rámci obrazovky zařízení. Tímto symbolem vyvoláte na obrazovku roletku, jíž lze zakrýt libovolnou část stránky. Velikost roletky je nastavitelná pomocí úchytů na jejich okrajích. Funkci vypnete opět pomocí tlačítka Roletka. Rychlá cesta k nalezení obsahu může být přes vyhledávací pole s ikonou lupy, do něhož stačí zadat klíčové slovo, které hledáte. Dále vám nabízíme možnost vyhledání klíčového slova na internetu. Google vyhledávači, Google obrázcích, Google mapách, na Wikipedii, na YouTube nebo vzdělávacím portálu FRED. Multimediální lišta v interaktivní učebnici obsahuje množství přidaných materiálů, jako jsou například videa, audionahrávky, interaktivní cvičení v podobě kvízů, testů, křížovek nebo mezipředmětové odkazy do jiných knih a další. Na jednotlivých stránkách učebnice se nacházejí dané ikony v černém rámečku. V rámci filtrování je možné zobrazit vybrané typy objektu, například pouze videa, audia nebo cvičení. Symbolem vlaječky vložíte či odstraníte záložku. Aktivní záložka je označená červeně. Všechny své záložky najdete ve složce Obsah v panelu nástrojů záložky. V případě dotazů nás prosím kontaktujte na e-mailové adrese info@flexibooks.cz nebo na zákaznické lince 377 430 323.